Půjde nám to. Ale půjde nám to. Takže vítáme vás zpátky po roce projektu, který jsme loni spustili pro podporu Centra Bazalky, který pro nás dopadl úspěšně. Pro nás dopadl určitě úspěšně. Za mě ta prvotní myšlenka byla to dostat k centru Bazalce nebo prostě na pomoc dětem více nějakých financí, než jsme sami mohli během toho roku naspořit nebo naposílat. Takže za mě to bylo určitě úspěšné. Zároveň, co se týče těch závodů a všeho, naložili jsme si toho hodně, přidali jsme si ještě nějaké, ale pořád si myslím, že to nějakým způsobem posouvalo ty lidi kolem nás a inspirovalo k pohybu v přírodě. Ne k takovému extrémnímu, ale aspoň k něčemu. A vedlo to třeba například u mých klientů k tomu, že nevzdávali ty svoje cíle a v tom roce 2023 zvládali překonávat těžké překážky a poprali se se životem a se vším tak, jak nejlíp uměli. No a byla to radost se na to dívat. Tak, videa z loňského roku i příběhy na Facebooku se dají zhlédnout. Pošlem vám odkazy, kdybyste se chtěli mrknout, jak to vypadalo v loňském roce. Není to ještě celé hotové, čeká nás ještě dodělání Verbieru, Katu, UTMB, Kulamanenu. Kulamanenu a NIS. Byli jsme na to sami, teď nás je trošku víc, tak uvidíme, jak to společnými silami zvládneme. Ale pojďme se podívat na letošní rok, protože my jsme se nevzdali a pokračujeme v projektu dále, abychom zapojili zase čím dál tím víc lidí a podpořili Centrum Bazalka. Můžeš nám představit ve zkratce, co je projekt Smart Move Up 3, hashtag běžím, abych pomohl. Hashtag běžím, abych pomohl. My jsme spíš to nazvali společnými silami kupředu, ne? A k pomoci druhým. Tak. Ale jasně, dá se to i takhle říct. Ve zkratce myslíš tím vysvětlit to, v čem spočívá tenhle projekt, v čem je jiný než ten předchozí? Takhle to myslíš? Může být. Dobře, takhle. Takže tenhle druhý díl, nebo druhá část našeho projektu spočívá v tom, že jsme se zamysleli nad tím, jak zvýšit a zvětšit vlastně tu komunitu lidí, kteří se o to zajímají nebo kteří nějakým způsobem přispívají. A napadlo nás to, že do tohohle projektu zapojíme naše klienty, se kterými dlouhodobě pracujeme, staráme se o jejich zdraví, snažíme se o to, aby právě si plnili ty své sny a dokazovali, že s tou vůlí, nějakou vytrvalostí a se vším dokážou překonávat právě ty překážky. A u každého toho klienta vesměs byly ty specifické překážky trošku jiné, takže jsme to nějak rozdělili do fází toho, že někteří budou mít nějaké cíle, co se týče turistiky, někteří pojedou na kole, jo, někteří budou běhat a každý z nás bude něco dělat, přičemž se bude snažit překonávat výškové metry. Jo. I kdybych tam bylo jenom pár desítek, každá ta pomoc za to stojí. A my se budeme snažit s těmi lidmi našeho týmu trávit co nejvíce času a být právě s nimi u tady těchto milníků. Takže pro nás je to letos obrovská skupinová práce. Jo, a tím to nekončí. Tohle byla ta skrka k tomu týmu, ale pro nás taky je důležité ovlivňovat nebo nějakým způsobem dostávat do pohybu i ty lidi kolem nás. Což znamená, že jsme se rozhodli, že opět budeme pokračovat ve výzvách na stravě. My jsme asi v minulém roku jsme se k tomu takhle nevyjadřili, ale letos to bude o tom, že každý může přispět do této sbírky, jak finančně nebo tou pomocí, že bude vyšlapovat výškové metry. Ale co je tam hlavní, to, aby se to šířilo mezi ty lidi dál, rozvíjela se ta komunita. To znamená, že ti lidi přesdílejí de facto ať už sbírku, nebo náš projekt, nebo jakoukoliv tuhletu myšlenku a bude se to dostávat dál a dál, tak aby mohli opravdu přispět k tomu dění a k tomu všemu okolo. Myslíš si, že jsme v minulém roce nějak ovlivnili nebo motivovali lidi
aby se k nám připojili nebo zapojili, včetně našich klientů? Já si myslím, že určitě jako minimálně nějaké menší procento lidí, co se týče stravy a co se týče jako těch našich příspěvků, tak nějaká ta odezva tam byla. Samozřejmě nebyla obrovská, se vším jsme začínali od nuly, od piky, jak se říká, ale myslím si, že nějaký ten dosah tam byl a nějakým způsobem jsme třeba to myšlení nebo zamýšlení spíš nad těma věcma jako vytvořili. Nebo dostali tam, kde mělo být. A mohl bys nám ještě říct, jakoby, jak ty malé změny, které ti lidi do života jakoby zavedou, co se týká pohybu, ať už klasické procházky nebo nějakého zdravotního cvičení, jim mohou ovlivnit každodenní život? Jak bys si to přála popsat? Krátce. to jsou otázky na dlouhé léta, ale dobře. To víme. Jak by jim to mohlo přispět? Tak jednoznačně, jak jsi jmenovala třeba tu procházku, lomeno turistiku nebo jakýkoliv pohyb, je pro nás prostě žádoucím a pro to tělo celkově. Bez toho by nemohlo fungovat naše oběžná dráha, dá se říct. Tak nepumpuje ti srdíčko, zlato, když se nebude žíbat, tak tě nebude pumpovat srdíčko a potom zase to prokrvení a všechno bude všude pryč. Já ti rozumím. Dostala se do úzky, že já teďka jsem trošku načervenalý a nemůžu se vyjádřit. Tímto jsme akorát chtěli říct, že právě i ty malé drobnostky, které do toho každodenního života zasadíme, ať už procházka, ať už výjížďka, ať už jakýkoliv pohyb, nám pomůže v tom cítit se lépe, případně zhodit nějaké kilo a tak dále. A já mám na tebe další otázku. Poslouchám se jednou. Jsi připravený? Jsem připravený. Tak pojďme na to. Jak se lidé mohou zapojit do projektu a jak mohou šířit myšlenku toho projektu? Takže lidé se mohou zapojit do tohoto projektu více způsoby. Jeden ze způsobů je takový, že budou svoji nějakou pohybovou aktivitu sdílet pomocí sociálních sítí nebo kdekoliv jinde, jak se to bude dát s tím, že de facto tam označí pohybovou terapii Marka Kačky. Jo, ten název nebo spíš to označení je tam z toho důvodu, jelikož jsme v poslední době přejmenovali naši společnou firmu z Smartmovab 3 na pohybová terapie Marka a Kačky a zároveň je to de facto hlavní sponzor celého projektu a celé této myšlenky, když to takhle vezmu, protože minulý rok jsem to běhal přece jenom jako Marek běží pro bazalku a letos je to Smartmovab 3 běží pro bazalku. A proto si potom i představíme celý tým těch lidí a všeho. Takže to bylo takové krátké vysvětlení, z jakého důvodu byste měli zrovna označovat pohybová terapie Marka a Kačky, kdyby to někomu nedávalo smysl. Další. Já akorát doplním, že to označení té stránky je z toho důvodu, aby se ta myšlenka jednak šířila mezi ostatní lidi co nejvíce. Zároveň tam budou zmíněny všechny ty varianty, jak se člověk může zapojit. Bude tam odkaz na sbírku, na stravu a tak dále. Takže je to takový direct point, jediné místo, kde budou všechny základní informace a kde budeme sdělovat všechny aktuality, co se týká celého projektu. Jaká je další možnost, jak se lidé mohou zapojit? Další možnost, jak se lidé mohou zapojit, je pomocí aplikace Strava, se kterou už máme nějakou zkušenost z předchozího roku, což znamená, že letos teda akorát to trošku posuneme, doufám dál, jelikož Strava umožňuje pouze 25 účastníků výzvy, takže jsme se rozhodli, že letos otevřeme minimálně 3 skupiny, a věříme, že se naplní. A potom každý ten měsíc budeme dávat pro jako hlavní příspěvky refreshe, aby ty jednotlivé skupiny věděly, kolik už mají a kam se vlastně posouváme. Protože tam budou opět zase 3 mety. 333 tisíc metrů převýšení, 666 tisíc metrů převýšení a 999 metrů převýšení.
Za každou bude nějaká odměna pro celou tu skupinu lidí a letos věřím, že to pokoříme a dostaneme to až do finále, což znamená, že to bude skoro ten milion a budeme moci potom zorganizovat to, co jsem nějakým způsobem, jak bych to řekl, zmiňoval, načal a zmiňoval v předchozích příspěvcích, pokud se na to budete dívat. Jo, to byla vlastně druhá varianta, jo, tady tahle pomocí stravy. A třetí varianta, ta už bude více o tom pohybu jako takovém specifickém, protože jsme se rozhodli, že budeme v tomto roce taky podporovat trošku více online platformy, což znamená, že na HeroHero vznikne naše stránka, nebo naše, jak bych to nazval, naše záložka, nebo... Náš účet. Náš účet, který se bude zaměřovat konkrétně na cvičení, na pohybovou terapii, na různé vlastně diagnostiky a věci, jak řešit úrazy a podobné věci, protože chceme propojit právě tu myšlenku i s tím zdravotně funkčním tréninkem, s tou kompenzací a se vším, tudíž na HeroHero potom budete moct naleznout přímo cvičební videa, které budou mít svoji vlastní cenovku, jo, budou mít svoji vlastní cenu, která poputuje kompletně celá na centrum Mazalka. Takže tohle budou cvičební speciály, které vymezíme, které budou mít svoji částku a vlastně krom toho poplatku, který bude putovat pro HeroHero, bude všechno vždycky na účet naší sbírky. To byla třetí. Ti pomůžu. Pomůž, povídej. A jako poslední možnost je ta, která v loňském roce převažovala, ale která měla a neměla úspěch, asi tak bych to řekla. A je to přímá finanční podpora na platformě Darujme.cz, kde stejně jako loni můžete přispívat jednorázovou částkou nebo pravidelnou měsíční částkou. Ta částka se tam dá upravit, nevím, jaká je minimální, dejme tomu od 50 korun a výš. Takže to je poslední možnost. Takže abychom si to zhrnuli, jak se můžete zapojit a jak můžete šířit myšlenku toho projektu, je sdílení svých pohybových aktivit na sociálních stránkách, kde označíte stránku pohybová terapie, aby se to dostalo mezi co nejvíce lidí. Druhá možnost je zapojení se výzev do Strava, kde podle toho, kolik účastníků bude, tolik bude těch výzev vytvořených, ale celková částka nebo celková suma těch nastoupaných kilometrů se bude sčítat. Za každou tu metu dosaženou jsou nějaké překvapení. Tak, třetí možnost je zapojit se do rozvoje pohybu pomocí HeroHero, kde každé to video, které by zhruba mělo vycházet co dva týdny, bude spoplatněno nějakou částkou a celá ta částka, kromě provize, která jde na HeroHero platformu, se připíše na sbírku Centrum Bazalka. Jsem vyčerpávající. Tak a poslední možnost, jak už jsem říkala, je přímá finanční podpora na platformě Darujme.cz, kde odkaz na sbírku budete mít zase v popisku tohoto videa. Kde nás lidé mohou sledovat, co mohou vidět a tak dále. Dobře, tak asi začneme našimi osobními profily na Facebooku a na sociálních sítích, které poběží někde dole v popisku nebo dole na videu. Další varianta bude náš YouTube channel Smart Move Up 3 Production, kde už můžete teďkom naleznout některé videa z našich akcí, vlastně z některých závodů. Všechny ještě tam nejsou, ale postupně budeme jednotlivé závody doplňovat a věřím, že se to brzy v dohlednu dořeší a budeme to mít kompletní. Dořeší. Hlavní stříhač a fotograf a kameramán a všechno v jedné osobě. Dále potom jsme se bavili o tom, že chceme dostat ty věci na náš web oficiální, takže smartmoveup3.cz, kde vytvoříme přímo rubriku o našich projektech, kde teda bude i ten první projekt kompletně celý zmíněný, včetně odkazu na YouTube, naše videa ze závodu, budou tam rozepsané články kompletně, tak jako v našem profilu předchozím. A
také samozřejmě tam už chceme dávat refreshe z tohoto nového roku. No a jako teď mě doplň, jestli jsem něco pozapomněla. Ne, já myslím, že jsi zmínil všechno, takže můžete následovat na Facebooku, na Instagramu, webové stránky se připravují, kde, jak už Marek zmínil, naházíme do blogu všechny články a příběhy z loňského roku, zároveň tam už budeme přidávat aktuality z letošního a jako poslední je YouTube channel, kde si můžete prohlédnout, jak to už loni vypadalo, jak jsme se trápili a netrápili. Netrápili, užívali jsme si to. Teď už si to užívám. Takže představíme si členy týmu projektu. Členy týmu Smanu Vap 3. Členy týmu Smanu Vap 3. Takže kým začneš? Začnu tebou. Dobře. Takže Marek byl letos, nebo je velmi rozumný, rozumnější. A poběží Istri 69 km, pak je hlavní závod sezóny Lavaré do 120 km, pak nás čeká od UTMB TDS-ko 145 km, protože nám nevyšel tiket na UTMB. Přesně tak. A jako poslední závod bude Kulamánen 161 km. No, představíš mou maličkost? Představím tvou maličkost. Takže Kačka má za úkol zdolat příští týden vlastně Istri, půlmaraton, takže 21 km, poté jí čeká Lhut, 35 km, což je tady dnesky dech. Cože? 31, dobře, tak oprava, 31 km. Jako její hlavní závod je Julian Alps Trail, 80 km, který jde vyzvat znova na svůj challenge. Mm-hmm. A jako poslední závod tam má Slapy Trail Maniacs, na který si už brousila zoubky několik let. A stále to nevycházelo, dokonce už měla i startovné nezaplacené několikrát. A vždycky nepřijela. Loni, přesně tak. No. A dále jsme se rozhodli, já jsem tam vlastně ještě měla GGUTčko 55 km, ale to jsme nakonec z finančních důvodů, hlavně finančních důvodů odpískali, a protože jsme si takový náš malý projekt v projektu vybrali zdolat Tour de Mont Blanc 171 km a 20 000 metrů převýšení za 4 noci. Chceme to projít, běžet v tom rychlejším tempu, už máme zabukované chaty a je to pro nás takový hlavní malý projektík, kterým taky chceme nazbírat výškové metry a pomoci Centrum Bazálka. Já ti jen tak trošku opravím, ubrala si nám tam 8 km. Nebo 7, ale to nevadí. Dobře, tak 170. Pak budeme řešit každý kilometr, až nás budou bolit ty nožiska. Takže to jsou závody a akce našich dvou maličkostí a představíš nám teď ostatní členy určitě, týmu? Bezkratce. Bezkratce, ano, děkuji za zdůraznění. Takže jako další je Martin Coufal, který s náma už absolvoval včera takový začátek, což bylo zdolání Javorového. Jeho cílem bude v tomto projektu zdolat veškeré vrcholky Beskydské sedmičky, a pokud nám to všechno bude přát a hrát do karet, tak budeme zdolávat, co jen půjde, možná i něco v Tatrách. Uvidíme, jak se Martě své bude dařit, ale jsme rádi, že to zvládá, jak to zvládá. Jako další je poté Veronika Sokolová, kterou už nějaký ten pátek, nějakým způsobem, nějaký ten pátek. Staráme se o ní v rámci vlastně zdravotně funkčního cvičení a v rámci masáží. Tady je to naše dlouholetá klientka, rozhodla se, že náš projekt podpoří tím, že půjde Beskydskou sedmičku. Zároveň tam má nějaké svoje plány na horskou cyklistiku, takže uvidíme v budoucnu, jaké závody přijdou, nepřijdou. A čerstvě mi teď aktualizovala stav toho, že budou zdolávat poprvé první 4000 někde ve Švýcarsku, takže to všechno se poté dozvíte v rámci nějakých aktualizací. Jako další je Braňo, ten už byl v našem projektu minulý rok. Byl to náš vlastně hlavní podporovatel, který nám pomohl se poprat i s tou finanční stránkou a se vším. Ten je teď na 2 měsíce v Kanadě,
takže tam běhám a tam nějaké komunitní běhy, nějakou turistiku, lyžování a veškeré věci, taky už spolupracujeme nějaký ten pátek a řešili jsme ty jeho bolavé kolena. A v té době ještě takhle běhat a lyžovat a všechno nemohl a dneska už je to prostě takový vysmátý dvoumetrový avatar, který běhá po horách a dává mi zabrat teda, když si dáme společně třeba nějakou velkou trasu. Takže jsem za to nesmírně šťastný a on včetně té Kanady má v plánu se sestrou pokořit nějakou vysokou horskou turistiku v Peru. A poté možná hecnu na Beskydskou sedmičku, takže doufám, že ho tam stáhnu ještě. No a abychom se tady dostali ještě k jednomu členu posádky, který se teďkom čerstvě přidal, je to Michal. Taky je vlastně náš klient, co u nás dost dlouho, nějaký ten pátek cvičí. Máme nějaké sdílené, jak bych to řekl, takové sdílené radosti ohledně závodu, ohledně všeho možného. Takže se ho snažíme vést k tomu, aby i kompenzoval veškerou tu zátěž. A on teda má ten svůj repertoár velice podobný mému v minulém roce. Takže já to tak v krátkosti jako představím, spíš přečtu, protože nešlo to ani zapamatovat. Má tam, řeknu ty hlavní závody, takže má tam vlastně Peruna, jo, jeden z takových jako hodně známých závodů tady trailových, pak tam má Lhut, ještě 24-hodinový, má tam potom vlastně ještě jako Sky Race i v zimě, i v létě, jo, a spoustu dalších závodů, včetně taky nějakých rovinek, takže Pražský maraton a podobně. No, dal si záležet na tom, aby to měl fakt na sebe, jak bych to řekl, naskladané, že v jednom víkendu má kolikrát třeba dva závody a my budeme dělat všechno pro to, aby to všechno zvládl a doufám, že i na některé závody se s ním podíváme a jsme rádi, že se k nám přidal. Protože každý, kdo udělá ten krok pro podporu druhých, je skvělé. No a tím bychom vlastně ukončili to představení a přesuneme se k závěru. Takže Zlato, můžeš na ten závěr. Tak, to bylo takové zhrnutí a připomenutí a upřesnění, co se letošní rok bude dít. Akorát bychom chtěli zmínit, že se nám minulý rok povedlo vybrat 24 tisíc na Centrum Bazalka, kde... 33 korun. 24 tisíc a 33 korun. To je důležité. To je důležité, to je číslo. Důležité. Tak v rámci závodu, Marek... zaběhnu 776 km, 36 000 výškových metrů a na trase závodu strávil 170 hodin. Ne všechny úspěšně doběhl, některé ano, ale byla to vážně náročná cesta a dva závody tam přibyly z důvodu... ty bys řekla ega, ale to nebylo ego, ale prostě jsem si přál udělat všechno pro to, aby to dopadlo úspěšně a udělal jsem toho, co nejvíc co šlo prostě. Asi tak, no. A zároveň jsme na Stravě ve výzvě, kde bylo jenom... 25 lidí, jsme nazbírali 662 výškových metrů. Až tak málo? 662 tisíc výškových metrů. Takže nám chyběly 4 tisíce metrů převýšení k tomu, aby jsme zdolali druhou metu a vytvořili jsme tu odměnu, která měla být, což měl být celovečerní film o celém projektu, který se bohužel nezdařil, ale místo toho tvoříme vlastně každý závod zvlášť. Tak, my se těšíme na letošní rok, já věřím, že se nás zapojí čím dál tím víc a že zase společnými silami pomůžeme Centrum Bazalka, co jen to půjde. No, já bych asi už nic nedodával, protože bych furt jen dodával. Uvidíme se. Brzo. Mějte se fanfárově. Tak jo, blížíme se ke Col de la Seña. Momentálně je to pro mě nepředstavitelné, jelikož jsem myslel, že někde skončím. Ale pamatujte si, síla srdce je to, co dobývá vítězství. Najednou si nahoře, po druhé ještě vyšší.
potřebuji vlastně opakovat neustále dokola mantru, jít kupředu, zastavit mě může jiný čas. No. Parada, ťukanec. Dva prsty.